přijela jsem ve čtvrtek, tak jsme spali z jedné postele vlastně na tom, na manželský jsem spala. Na jedný manželský spal Ovin s Kristínou a na druhý já, Matek Terka. Uda nedělí na příbez, nedělí. A přijel až. Ona se na nás vysrala. Koukali večer na to, ne? Večer koukali na to, protože na to, že jsme někde spolu a my nebude nějaký no, a stejně já jsem tam přijela, jedna chatka mi spala, tak to stejně dělají koukali. Hry, už jsme to byla, Olin nám tam řekla, že máme kouřit jenom v chatce. Jo, že prostě nemáme vůbec kouřit před chatkou, Olin odjel a už to jelo. U jaký u chatky? Asi pohlasím odnou.